Natur i Progré je nezisková organizace, která sdružuje 30 místních skupin, jak už jsme si říkali. Jaké jsou aktivity té organizace? První oblastí je vlastně prosazování ekologického zemědělství. Další oblastí je správa toho označení Nature et Progrès, to znamená koordinace celého toho procesu hodnocení a udělování toho, té značky. Taky vydáváme časopis. A máme tady jeden výtisk na ukázku. A je tam spousta informací a článků, aktualit o tématech obecně z oblasti ekologie, o kterých se zrovna diskutuje. Tady ještě je důležitá věc, že máme 8 zaměstnanců na plný úvazek. Těch 8 zaměstnanců má na starosti vlastně administrativu, účetnictví, komunikaci, koordinaci té asociace, správu té značky a vydávání časopisu. Teď se podíváme na příjmy naší organizace. Prvním zdrojem příjmu jsou členské příspěvky. A ten členský příspěvek se pohybuje ve výši 20 až 50 eur ročně. Druhým zdrojem příjmu je vlastně poplatek za použití té značky. A ten má tři části. První je administrativní poplatek, to je 20 eur ročně. Potom je tam poplatek za tu návštěvu, kdy probíhá to hodnocení, to je jednou ročně. A to je okolo 180 eur. A potom je tam ještě roční příspěvek z obratu toho producenta. Takže tady z těch zdrojů se hradí provozní náklady organizace a zejména tedy platy těch 8 zaměstnanců. A nedostáváme žádné dotace, žádné finance zvenčí. Tady to jsou vlastně různé zdroje našich příjmů. Vždycky to vidíte v procentech, takže ta první položka to jsou školení. Třeba když děláme nějaké školení pro nějakou jinou organizaci nebo školení o PGS, to je 0,5%, potom dary 1%, další zdroje 2%, potom členské příspěvky 8%, předplatné časopisu 15,5%, potom těch dalších 22%, to je taková výstava nebo veletrh, který se koná jednou ročně v Paříži. A konečně 51%, to jsou příjmy v souvislosti s tím, s tou značkou Nature et Progrès, to jsou ty poplatky, které platí producenti, jak jsme viděli už předtím. A celkově tedy ty příjmy tvoří tuhle částku 495 692 €. Takže tady vidíme rozpis nákladů, jsou tam daně 1%, 9% to je ta hlavní kancelář, 17% to je správa značky, 8% to je ten veletrh, 8% časopis, asociace to jsou různé výdaje organizační a 43%, takže největší položka jsou platy těch zaměstnanců. A vidíme, že ta celková částka potom přibližně odpovídá těm příjmům, takže ten rozpočet je vyrovnaný. Kolik stojí ten provoz v nákladech a v hodinách? Takže tady to je za rok 2017. Počet odpracovaných hodin těch zaměstnanců je to 5000 hodin a to tvoří 43% celkových nákladů. A náklady na platy jsou 98 tisíc eur, včetně sezónních pracovníků a výdaje jsou 83 tisíc eur. Takže těch 58 tisíc eur, to je vlastně celková částka, která se vybere na těch poplatcích za ty návštěvy, za to hodnocení, což ten producent zaplatí té federaci. A ta federace potom ty peníze zase převede na tu místní skupinu, ke které patří ten zemědělec. 20 tisíc eur, to jsou náklady na návštěvy těch zemědělců, kteří nejsou součástí žádné místní skupiny, protože jsou
na nějakém místě, kde jsou sami, kde nejsou další zemědělci. A potom těch 5 000 eur, to jsou další náklady, jako náklady na setkání, dokumentaci, vydávání třeba toho manuálu. Většinou je to tak, že Francie je rozdělená na 95 departmánů, to je ta správní jednotka, a většinou jedna ta skupina pokrývá 1 až 2 departmány. Je to různý, ale většinou ta vzdálenost mezi dvěma producenty je 10 až 20 nebo 30 kilometrů, ale musí to být i 100 kilometrů v rámci té jedné skupiny. Ten přístup je, aby i ten prodej byl co nejvíc lokální, takže ti zemědělci se snaží prodávat produkty přímo v té vesnici nebo v blízkých městech a, nebo v rámci toho departmánu. A je to, může to být na trzích nebo v obchodech, by to bylo co nejblíž. Ona říká, že většinou lidi to znají, tu značku, a že když ne, takže ten producent jim to vysvětlí třeba na tom trhu. Jde to zboží třeba i do velkých řetězců? Ne. Takže v řetězcích ne, ale ve Francii existuje řetězec bioobchodu, Biocoop, a tam se ty produkty s označením na těch produktech dodávají, protože s nimi mají partnerství. Takže i když nemají tu oficiální certifikaci, tak se tam prodávají. Z finančního hlediska se je vývoj pozitivní, aspoň k dnešnímu datu. Hlavním cílem je, abychom nebyli závislí na vnějších zdrojích financování, abychom měli vlastně všechny prostředky, abychom si ty prostředky na provozní náklady obstarali sami. My se snažíme snižovat náklady, ale to má samozřejmě svoje omezení, protože prostě když chcete něco udělat, zorganizovat, tak na to ty finance dát musíte. Pokud jde o vnější zdroje financování, tak tam záleží na každé té místní skupině, že jsou skupiny, které mají vnější zdroje a některé se vůbec. Takže další způsob, jak udržet tu finanční stabilitu, je vždycky nastavit ty příspěvky členské a různé poplatky tak, aby odpovídaly těm nákladům. Takže si můžeme zvýšit, snížit podle potřeby. Důležité je dobrovolnictví, takže podporujeme to, aby všichni členové věnovali dobrovolně svůj čas, jako teď právě třeba Izabel. Zároveň ale to dobrovolnictví nestačí. Je potřeba mít ten rozpočet, ze kterého se zaplatí ti zaměstnanci a ty ostatní výdaje. Je dobré mít i další zdroje financování, takové doplňkové aktivity, jako je právě třeba vydávání toho časopisu. Takže to byl takový celkový přehled té finanční stránky naší organizace a celkově si myslím, že je to pozitivní, že vlastně máme ten rozpočet vyrovnaný, i když je to tak akorát, ale funguje to a můžeme vždycky zaplatit ty zaměstnance, i když nemají ty platy nějak extra vysoké.